A jako druhý holky, a ta jsem se tady pro vás připravila startovací balíček od NutriPlusu, který má takovýhle krásný boxík zase. Opět tam na vás čeká teda uvítací kartička a pak produkty z NutriPlusu. Máme tady čekankovou porcovanou kávu, ta je úplně skvělá na cesty, do kabelky nebo klidně i jako na doma, ale já ji vozím pravidelně v kabelce, protože tam jsou malé pytlíčky a můžete si ji vařit kdekoliv, kdykoliv. Dále tady je teda šumivé tablety vitamínu C s přidaným vitamínem D. Jako další je tady Serenity čaj s broskvovou příchutí. Pak tady máme kolagenový shot na vyzkoušení, na ochutnávku 1 lahvičku a potom L-karnitin. Dále tady máme naše gummies legendární Focus, jsou na soustředění, na paměť. A jako další tady máme teda kolagen v tabletách. Celý ten boxík máte možnost získat do 30 dnů od vlastně vytvoření vašeho zákaznického účtu. Celková hodnota je 1939 korun a vy do 30 dnů od registrace máte možnost získat ho za 885 korun. Takže pokud vás zaujal, napište mi pod video a já už vám řeknu, jak na to. Ahoj!